29. marca boli v Skalickom dome kultúry slávnostne vyhlásení najlepší športovci a športové kolektívy mesta za rok 2016. Ocenenia si prevzali z rúk primátora Skalice Ľudovíta Baráta a predsedničky Komisie pre vzdelávanie, mládež a šport pri mestskom zastupiteľstve Jany Rekošovej. Všetci ocenení sa zapísali do pamätnej knihy mesta Skalica. Absolútnym víťazom, športovcom Skalice za rok 2016, sa stal motocyklový pretekár a hokejista Michal Búlik. Čo hovoríš na toto ocenenie, najlepší športovec roka Skalice za rok 2016? Ja som to vôbec nečakala, som z toho šťastný. Ako si sa vlastne dostal k motorkám? Začal si ja už ako veľmi maličký? No, v 4 rokoch som na Vianoce dostal motorku a potom sme teda začali trénovať. S kým si trénoval? S dedom a s otcom. Kedy si začal súťažiť? No, svoje prvé preteky som už išiel v 4 rokoch v Občanoch. Minulý rok si získal veľmi dobré umiestnenia. Kde všade si minulý rok súťažil a čo si vyhral? No, minulý rok som súťažil v španielskom šampionáte CFRFME. Skončil som na 10. mieste. Koľko tam bolo pretekárov takýchto ako ty? No, takých pretekárov ako ja tam bolo asi tak 30-40. Takže veľmi dobré umiestnenie. Pretekáš teda v Španielsku? Aj si sa naučil po španielsky? Zatiaľ ešte nie. A chodí tam s tebou otec? Alebo kto ti vlastne robí prekladateľ? Ako sa dohováraš s trénermi, s kolegami? No, pomáha mi s tým aj otec, ale už sa viem aj ja sám dohovoriť po anglicky. U vás v rodine sa jazdilo na motorkách vždy? Nie, asi nie. Ty si vlastne prvý a otec alebo dedo nemali motorku? To neviem. Ako sa trénuje na motorkách? Ako často trénuješ? Trénujem na Slovakia ringu a v Brne niekedy. No tak raz za mesiac. Bojíš sa, keď jazdíš? Ani nie. Ty ale nielenže pretekáš na motocykloch a veľmi dobre, ale hráš aj hokej. Za koho hráš a na akom poste hráš? Hrám za tým MHKM Skalica a hrám pravého obrancu. Baví ťa hokej viacej ako motorky? Tak narovnako. A ako často trénuješ hokej? No, hokej máme, tréning máme 4-krát od týždňa a cez víkend máme zápas. A stíhaš všetko, motocykle, hokej, aj školu? Zatiaľ stíham. Ako to ide v škole? V škole to ide výborne. A do ktorej triedy chodíš? Do 5. Aký najväčší úspech, čo sa týka motoriek, by si niekedy v budúcnosti chcel dosiahnuť? No, chcel by som sa dostať až do MotoGP a tam vyhrať. Si najlepším športovcom roka, získal si mnohé ocenenia. Čo na teba čaká v tomto roku? No, v tomto roku pôjdem tiež španielský šampionát z RFME s týmom ETG a budem sa snažiť dosiahnuť čo najlepšie umiestnenie. Akce U neboli velkého umývání se mohl o víkendu v Leteckém muzeu v Kunovicích zúčastnit každý, kdo si sebou přinesl pracovní oděv a kartáč. Jarní úklid s veřejností tady pořádali už po třetí. Je to jenom o tom, o podpoře veřejnosti, která je ochotná obětovat svůj volný čas a jít pracovat k nám do muzea a pomoct nám umýt letadla, protože v pár lidech se to vlastně za sezonu ani nedá umýt tolik letadel. Ruce k dílu přiložili dobrovolníci už v sobotu předpolednem. Pro opravdové fandy letectví má kunovické umývání jednu specialitu. Tu ocení zřejmě každý letecký nadšenec a může se tady splnit i sen nejednoho fanouška. Dotknout se vlastní rukou svého oblíbeného stroje. Většinou to funguje tak, že ti lidi mají možnost si vybrat letadlo podle vlastního vkusu a na tom pracovat. A ti lidi, dokud to letadlo nemají hotové, tak ani neodchází, takže jako nepřeruší tu práci, je to super. Kabát doslova jako z čistírny tady dostali o víkendu takové letecké skvosty, jako je sovětský stíhací bombardér z doby studené války Suchoj SU-7, aerotaxi československé výroby L-200 Morava nebo unikátní proudový akrobat L-29 Delfín. Já jsem se ten dozvěděla na Facebooku a tak nějak jsem se podívala, že mě to zajímalo a řekla jsem si, že bych se měla, takže přes Facebook. Přijde mi to dost zajímavé, když vidím, že to všichni dělají, tak jsem přijel pomoct. Dospělí i děti tak pomohli připravit leteckou techniku na letošní sezónu a zároveň vykonali dobrý skutek. Za odměnu pak dostal každý uklízeč poukaz na návštěvu Leteckého muzea a to nebylo zdaleka vše. Všichni dobrovolníci mohli jako první celé veřejnosti nahlédnout do bývalého vládního speciálu Tupolev 154.
Kovačická škola insitného umenia sa už po piatýkrát predstavuje v Senici. Maliarov zo srbskej dolnej zemi Evu Husárikovú a Jozefa Glózika v sobotu 1. apríla prijal primátor mesta Branislav Grím v obradnej sieni mestského úradu, kde sa spolu so srbským veľvyslancom Šaním Dermakom zapísali do pamätnej knihy mesta. Popoludní sa vzácni hostia presunuli do záhorského osvetového strediska, kde slávnostne otvorili výstavu pod názvom Pozdrav z Kovačice. Eva Husáriková je milovníkom insitného umenia dobre známa. V Senici vystavuje už po tretí krát a v svojej tvorbe stále zostáva verná rodnej Kovačici. Kovačické tieto obyčaje, letné práce, priatke, svadby, kroje kovačické, takže to sa nezmenilo. S tým, že na veky sa usiluje, že by tá technika bola lepšia aj lepšia. Láska k tradíciám, folklóru a krojom sa u tejto kovačickej maliarky nezaprie. Každá postava na jej obraze je oblečená v kovačickom kroji, či už sa jedná o sedliačku na poli alebo panenku Máriu. Aj Jozef Glózik sa narodil a tvorí v Kovačici. Častým motívom jeho obrazov je každodenný život a práca dedinských ľudí a ani na jeho obrazoch nechýba v pozadí kovačický kostol. Momentálne sa venuje veľkorozmerným obrazom. Pre Bohoslovickú fakultu začal som pracovať jeden obraz 500 rokov reformácie evangelickej cirkvi a 200 rokov od narodzenia Hurbana. Takže to budem sa baviť, keď prídem domov a do kraja, vlastne tam do októbra mesiaca by to chcel zakončiť. Pozitívne umenie kovačických insitných umelcov je známe a uznávané nielen v Srbsku, ale po celom svete, kde obidvaja zožali mnohé úspechy. K svojim koreňom sa však hrdohlásia a prezentácia na Slovensku je pre nich predsa len výnimočná. A keď prídem sem, tak mi je to takovo milo, že mi až k srdcu príde a naveky sa cítim tak ako nostalgicky. To sa cítim ako doma. Ten domov je pomedzi Srbsko, vlastne v Srbsku, a druhý domov je tento, tu na Slovensku. Prvý raz, keď som bola, to nikda nezabudnem, pred veľa rokma, keď som prišla na stanicu, tedy ešte vlákom sme chodili. Idem si vybrať lístok slovenský, idem do električky slovenský. Myslela som zaplakať. Kovačických Slovákov dvomi piesňami pozdravili členovia speváckeho zboru pri Evanjelickej cirkvi v Senici, keďže slova Božieho kazateľ Juraj Ševčík je rodákom zo srbskej Selenče a jeho prvé pôsobisko bolo práve v Kovačici. Výstavu dvoch insitných maliarov si môžete v Záhorskom osvetovom stredisku pozrieť do 30. apríla. Ak by ste to nestihli, ďalšiu výstavu má Jan Glózik v Londýne. Muzeum Jana Amose Komenského už v září začalo s revitalizací části expozice, kterou dokončilo nedávno. Novou podobu získala stará spolu s novou třídou a vstupní prostor. Cílem obnovy bylo, aby lidé měli pocit, že vstoupili do světa Komenského. To, co lidi by měli vnímat, když vstoupí do muzea, jsou hlavně výjevy a scenografie z různých vydání jeho nejslavnější učebnice Orbis Pictus. Takže chceme, aby v podstatě jakože vstoupili do toho světa jeho myšlenek, ale i způsobu té výuky, protože Orbis Pictus byl založený na obrazech, na hrách, na poznávání světa a přírody kolem. Představy do architektonické podoby uvedl Vojtěch Lekeš. Realizace se pak uskutečnila za pomoci odborných pracovníků muzea. Nejtěžší bylo pro ně vymyslet, aby prostory vypadaly co nejlépe, vypovídaly o Komenském a byly zajímavé. My jsme se chtěli vyhýbat nějakým multimédiím násilně nebo nějaké digitalizaci, protože si myslíme, že zrovna toto ke Komenskému nepatří. A zrovna tento prostor, kde se nacházíme, jsme nazvali informatorium v duchu Komenského učebnic. Nejedná se o klasický výstavní sál, ale vzdělávací, ve kterém muzeum plánuje nové pořady a workshopy pro školy. Nebyla to ale poslední revitalizace. Jednalo se teprve o první etapu, na kterou naváže další. Ta druhá, pokud nás zřizovatel, tedy Ministerstvo kultury, nám vyjde vstříc a podpoří nás, tak by měla začít v roce 2018, v příštím roce. A končit by měla třetí etapou, což by měla být nová velká expozice ke Komenskému, ta hlavní. Nová expozice je zatím pro veřejnost uzavřená. Slavnostní otevření se uskuteční 28. března u příležitosti 425. výročí narození Jana Amose Komenského. Tímto dnem dojde současně k zahájení u 6. ročníku Dnu Komenského.
Vzdelanosť a kultúra tvoria oporné piliere každej spoločnosti. Mesto Senica každoročne oceňuje osobnosti v oblasti vzdelávania a kultúry, ktoré sú svojou prácou a životom príkladom pre ostatných. Tradičné podujatie tento rok pripadlo presne na Deň učiteľov 28. marca. V koncertnej sále základnej umeleckej školy sa ako prvá zapísala do pamätnej knihy mesta štátna tajomnička Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Olga Nachtmanová, ktorá prevzala záštitu nad tohtoročným oceňovaním. Primátor mesta jej daroval obraz od členov Združenia výtvarníkov Senart, ktorý bude pripomínať návštevu Senice a ako povedala, určite sa preň nájde čestné miesto v kancelárii na ministerstve. Do pomyselnej galérie tentokrát vstúpilo 25 osobností, ktorých spoločným menovateľom je nielen to, že svojou prácou vzdelávajú a formujú deti i dospelých, ale najmä do nej dávajú srdce a sú príkladom pre ostatných. Ocenenie si z rúk primátora mesta, štátnej tajomničky a predsedu Komisie pre vzdelávanie, kultúru a zbor pre občianske záležitosti prevzali mladí ľudia zapálení pre svoju prácu, ale i tí, ktorí školstvu, vzdelávaniu či kultúre zasvetili celý svoj život. Je to také banálne, ale ja som to chcel naozaj od detstva. A tak sa mi podarilo, že som to vyštudoval a zamestnal som sa v tomto obore. Je to taký vtip, ale teraz je jedna slovenská bádateľka, ktorá priblížila liečbu rakoviny k úspechu a napísala, že ona keď bola malá, že chcela byť archeologička, pri nej môžeme byť radi, že jej sa to nesplnilo. Tak ja asi liek na rakovinu nenájdem, ale tá archeológia mi vyhovuje. Od druhého ročníka základnej školy som chodil do hudobnej, vlastne ten hudobný smer sa mi začal rozvíjať. Potom sa to stalo, že som sa dostal na konzervatórium, kde som absolvoval a do Senice som sa dostal vďaka môjmu kolegovi, ktorý dneska bol tiež ocenený, Jaroslavovi Jankovičovi, ktorý mi tu ponúkol, že do Senice je voľné a nebanujem ani by som odtiaľto neodišiel. Zuška, Senica, som rád, som hrdý na túto školu. Práca s deťmi nie je jednoduchá, či už sú to najmenší v materských škôlkach alebo študenti na stredných školách. Deti vedia svojich učiteľov poriadne potrápiť, ale na druhej strane dávajú ich práci zmysel. Momenty sú hlavne tie decká, tí žiaci a ich úspechy, ktoré spoločne dosahujeme a možno tie maturitné úspechy a to, že ich to potom zrazu baví a to, že vedia a to, že sa prezentujú a to, že z nich sú napríklad aj mladí poslanci a také známe osobnosti a to ma baví. Tie deti vás vyšťavia, áno, musíte veľa energie dať, ale vám raz toľko energie deti dávajú. Sílu, chuť do života, do ďalšej práce, príde dieťa, prituli sa, zabudnete na všetko zlé a na všetky starosti a je to úplná pohoda. Morálne ocenenie pre všetkých laureátov je nevyčísliteľné. To hmatateľné im bude pripomínať pamätná medaila a list od ministerstva školstva a pamätný list a malý darček od mesta Senica. Kultúrny program pripravili žiaci a učitelia základnej umeleckej školy. Poďakovanie v mene všetkých ocenených sprostredkoval divadelník Jan Hromek. Spisovateľ Jozef Pavlovič je známy najmä svojou tvorbou pre deti a mládež. Jeho básničky sa učia deti v materských školách a vďaka spolupráci s kníhkupectvom Kniha Mijava vznikla myšlienka usporiadať s týmto spisovateľom besedu. Okrem toho, že knihy predávame, snažíme sa pomôcť aj školám, lebo nie je tá situácia dobrá, nie každý rodičia majú peniaze, tak pomáhame aj s nejakými tými cenovými ponukami na pracovné zošity a vlastne spolupracujeme aj na niektoré malé učebnice alebo do knižníc. A teda keď už taká spolupráca sa rozvinula napríklad s touto škôlkou alebo so základnou školou na Štúrovej ulici, tak sa snažíme teda aj nejaké benefity a bude to exkurzia vo vydavateľstve alebo je to živý spisovateľ alebo živá spisovateľka. Sme mali živú spisovateľku Martu Hlušíkovú, sme mali pred Vianocami, tak teraz sme zase pre také malé deti priviedli pána Pavloviča, ktorý síce už je starší pán, ale veľmi dobre píše a píše pre takéto maličké deti a stále píše, takže ešte aj na ďalšie od neho knižky sa tešíme. Deťom porozprával, čo to zo svojho života a oni mu zase na oplátku jednu z jeho básničiek zarecitovali. No najmä malí škôlkari pochopili, že za príbehmi z knižiek, ktoré im čítajú pani učiteľky v škôlke alebo rodičia doma, sa skrýva niekto naozajstný. A
aby deti trošku spoznali prácu spisovateľa, aby videli, že za tými knižkami, za každou knižkou vlastne stojí človek, že je to človek, ktorý sa tomu venuje. Opísal im, koľko veľmi veľa knižiek napísal pre nich, veľa tých kníh deti poznali, učia sa z nich básničky, čítame si z tých knižiek, takže vlastne toto bol taký ich prvý živý ujo spisovateľ, by som to nazvala, ktorého videli naživo. Tešíme sa, že ste prišli medzi nás, že sme viac poznali vaše knižky. Dozvedeli sme sa, ktorú máte najobľúbenejšiu a určite si ju s láskou prečítame. Ďakujeme, zatlieskame deti. Fifinka, Bobík, Mišpulín a Pindia, legendární postavičky ze Čtyřlístku znají celé generace čtenářů. Seriál totiž vychází už bezmála půl století a právě tato legenda v pátek spojila síly s Uhersko-Hradišťskou nocí s Andersenem. Díky tomu se děti mohly na náměstí setkat nejen s oblíbenými postavičkami, ale také s Vítem Němečkem, synem autora kresleného komiksu a vydavatelem moderního Čtyřlístku. Já si z té doby úplně ze začátku pamatuju především to, že ráno jsem se probudil v 6:30, než jsem šel do školy a můj tatínek už byl vzhůru a už 2 hodiny kreslil Čtyřlístek. Takže vždycky jsem nakouknul a podíval se, jaký nový dobrodružství Čtyřlístek za sebe prožívat a odcházel jsem do školy. Tato akce v letošním roce slaví už 18. narozeniny a takové jubileum si pochopitelně i trošku speciální přístup zaslouží. Samotný Čtyřlístek vydal ku příležitosti narozenin zvláštní číslo, které věnoval právě pohádkovému nocování. Když Mirka Čápová a Hana Hanáčková tuto tradici zakládali, nemohli tušit, že se z ní stane skutečně celosvětová událost. My máme přesně registrováno, kolik spacích míst máme zaznamenáno a k dnešnímu dní je to 1685 míst nejen v Čechách, na Slovensku, v Polsku, ale také v zámoří, také třeba na Novém Zélandu, v Austrálii, v Kanadě budou děti nocovat. Jedno z posledních míst se přihlásilo ve Finsku a máme také početnou skupinku v zemích bývalé Jugoslávie. Každý rok se k noci s Andersenem připojují další a další místa, což dělá dětskému čtení vynikající reklamu a oběma zakladatelkám obrovskou radost. Velice z toho máme radost a těší nás to, že ten nápad se ujal. Každý rok, když pročítáme zprávičky, které zpětně nám chodí z noci s Andersenem, tak vždycky to obrečíme, protože si říkáme, že takový jednoduchý nápad v podstatě, my víme, že se nocuje kdykoliv jindy, nocují děti na konec školního roku, ale abychom to spustili my a aby to bylo v podstatě k Mezinárodnímu dní dětské knihy a k oslavě čtení, tak to asi není jen tak obyčejné a máme radost, že se tento nápad ujal. Děti se v rámci Čtyřlístkové noci s Andersenem mohly jít do kina podívat na film Čtyřlístek ve službách krále a ty, kterým se podařilo urvat místo v knihovně, pak dokonce mohli s předstihem zhlédnout úplně novou čtyřlístkovou premiéru Ďáblův palec. Kostel svatého Františka Xaverského se konečně dočká nové fasády. Její obnova probíhá už 5. rokem. Nejdříve restaurováním prošly 2 z 5 soch. 3 roky poté přišly na řadu další a v minulém roce tuto etapu ukončily práce na sousoší svatého Františka Xaverského. Radnice doposud do obnovy chrámu investovala více než 2 miliony korun, a to i přesto, že památka nepatří městu. Opravdu ta rekonstrukce je prioritou, protože stav fasády není dobrý a ten kostel se vyskytuje v podstatě na všech obrázcích, které dokumentují naše město a určitě je i naší vizitkou, v jakém stavu je fasáda kostela. Proto i teď město farnosti finančně pomůže. Na rekonstrukci fasády chce poskytnout téměř 3 miliony korun. Část pokryje dotace z programu Regenerace a 1 milion půjde z rozpočtu města. Celá obnova však bude stát více než 6 milionů korun. Tento už rok jsme si řekli, je třeba to dotáhnout do toho finálního závěru a byly všechny kroky podnikány ve spolupráci s městem Uherské Hradiště, také ve spolupráci s ministerstvem kultury a také s krajským úřadem Zlín. Opravou projde už jenom stávající oprava fasády průčelí, dvou věží, těch pláště a potom i drobnosti, jako jsou okenice a také i ta úprava kříže průčelí. Je zde mimochodem velmi komplikovaná výstavba i lešení, protože
Jednak se jedná o lešení velmi vysoké a zároveň zejména z těch zadních částí objektu se opírá i o střechu, kterou nesmí poškodit. Na průběh rekonstrukce budou dohlížet i restaurátoři, kteří provedou odbornou práci. Třeba barevnost fasády vyjde z průzkumu historických vrstev. O konečném tónu pak rozhodnou památkáři. Opravy budou trvat 5 měsíců, začnou v květnu a skončí koncem října. Provoz kostela nebude v průběhu stavebních prací nijak omezen. O Květušce a babici Zimici. Právě tak se jmenuje nová pohádka, kterou o víkendu uvedlo do života Slovácké divadlo. Předloha vychází ze slavného, generacemi prověřeného Hrubýnova špalíčku veršů a pohádek. Malí i velcí se tak mohou těšit na ryzí příběh, vystavěný na klasickém konfliktu dobra a zla. Navíc s krásnými verši a hudbou na scéně. To vše v režii Zoji Mikotové. Má prstíčka. Dar chuti pozná v každém roušku, dar vůně v jarních kytičkách. Jsem nesmírně ráda, že na jeviště můžeme uvést Františka Hrubýna, úžasného básníka, kdy generace dětí vyrůstaly právě s jeho verši. My jsme si se spolupracovníky, které jsem měla skvělé, výtvarnice výborné, Markétu Šlejmarovou, Julianu Kvíčalovou, hudebníka Zdeňka Kluku a tak, tak jsme si vymysleli docela náročnou podobu té inscenace, protože jsme chtěli opravdu pro děti připravit takovou i pastvu pro oči, nejenom tedy, že to jsou krásné verše, ale že je na co se dívat, že je co slyšet, že tam je muzika hraná naživo i natočená, takže v tomto to bylo nesmírně vlastně náročné. Na malé i velké diváky tak čeká působivá scéna plná hudby, vizuálních efektů i dobrých pěveckých a hereckých výkonů. V roli Květušky se zabydlela Barbora Nesvadbová, babici Zimici pak možná trochu překvapivě stvárnil Joška Kubáník. Budeš mi sloužit ve dne v noci? Uděláš, co si budu přát. Já neznám nikoho, kdo by rozuměl dětskému divákovi víc než paní režisérka Zoja Mikotová. Měla nádherné představení a já, když jsem se s ní před asi 20 lety potkal ve Zlíně, tak jsem si přál, abych s ní mohl jednou pracovat, protože já jsem byl okouzlený jejími inscenacemi. Měl jsem obrovské štěstí, že jsme spolu dělali Oscara a Růžovou paní a teď tuto krásnou pohádku, i když teda náročnou. Jestli některý herec říká, že pohádka je taková inscenace druhé kategorie, tak teda ani náhodou. My jsme se obrovsky nadřeli, ale ono to stojí za to. Veškerá snaha herců i režisérky tak směřuje k naplnění hlavního mota pohádky, a tedy písnička se zpívá, pohádka se povídá a kdo se rád dívá, hezké věci uhlídá. Ty postavy jsou barevné, krásné, hravé. Já sám, kdybych byl dítě, tak bych se na tu pohádku moc těšil.